požádá všechny občany, kteří vědí o okolnostech tohoto případu. Jak to, že nic nevidím, kde tě to zaplí? Máš tam krytku. Jo, aha. Náměstek Sáme úřadu... No pará. Hanziku, pšt. Atentát. To jsou věci. Babi, už točím. Podle dnešního vzpomínání vedoucího lékaře... Babi, to nahrává i zvuk. Aparát od strýny Mikuláše. Aha. No tak, řekni něco. Já jsem děti tak šťastná, že jsem se toho dožila. Bolševik padnul. Honzo, nech toho a pojď jíst. Tak jo. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou. Jdu si skleničku. K výbuchu se dnes v Československu také prezident republiky Václav Havel uvedl, že někdo tak zkouší pevnost demokratické moci. Všem nepřátelům této moci je třeba dát jasně najevo, že nemají šanci. Je třeba ukázat jim tvrdou ruku, protože svoboda a demokracie neznamená, že si každý může dělat, co chce. Možná bys to měla všechno sepsat, babi. A pár let nám tohle nikdo neuvěří. Co bych psala? Všechno, co si pamatuješ. Já si nic moc nepamatuju. Vy, babi, prej jste se pořád stěhovala. No, vidíš, a měla jsem pravdu. Já jsem tak ráda, že jsem se té svobody dožila. Bolševik padnul. Zastrašit slušné lidi. Co si pamatuju? Jo, pamatuju si, když přijel můj syn Mikuláš po druhé do Čech. Honziku? No? V kterém roce to bylo? Co? No jak jste byli s maminkou celé léto na Slovensku? Jsi však měli naši tu krizi? No. No. 77. To vím úplně přesně, šel jsem do sedmičky. Jo, a na téhle lodi jsme jeli Sázavu a to jsem si jako malej popálil ruku. Ještě tady někde? Tady ne, tady to mám. Ty můj chudáčku. Počkej, máš ty gumicuky? Jo. Ne. Jsou ve sklepě. No. Tu jsi, jak přijel můj syn Mikuláš o druhé do Čech. Lomi, ty to píšeš jak román. Babi? Babi! Honzo! Ne? Babi. Ježiši. Babi. Babi! Rychle, rychle, rychle.